Ahoj lidi, dneska půjdeme na Hon Samary 2. To znamená, že to bude nová verze. A mě zajímá, jaká to bude. Jako na netu jsem viděla, že to má být nějaká Samara s blondětýma vlasama a hnusným creepy obličejem. Ale jako zajímají mě šaty. Jako jestli bude nějaká úplně to, že tě to taky zajímá. Mimochodem, tady mám kámošku. Jo, a jestli bude nějak jiný šaty, než bude mít bílý, protože jinak to fakt bude jiný, protože v minulém díle jste viděli, že měla bílý. Ano, a v minulém díle to jsme natáčeli s jinou kámoškou a teďka tu honbu budeme natáčet my s touhle kámoškou. Jo. A s tou jsme taky natáčeli, akorát prostě to bude jiný než minule, protože to bude nová Samara a my mimochodem jdeme na to. Taky se hrozně bojíš. Hrozně, fakt hrozně. Já taky, takže my jdeme jakoby speedem. Já se fakt bojím. Že jo, taky. Má být asi za tímhle stromem. Podle Google má být tady tahle prostě v této oblasti to má být opuštěný. Takže my jsme tomu nejdřív nechtěli věřit, protože tady to je ráj. Jo. To vypadá jako ráj, ale podle tady tohle to už ráj prej nemá být. Takže my se čím dál víc přibližujeme a čím dál víc se bojíme. Jo, hrozně. Mhm. Takže my jdeme a dost se bojíme, co za tímhle uvidíme. Já jsem tam viděla šaty. Já taky. A byly Se bojím. modro-bílý. Asi. Já vidím. Lidi, zdrháme. Lidi? O ne. Holky, lidi, vlastně tohle Samara jinak omráčila. Jsi v pohodě? Jo, ale jsem nějak bezvědomý. Co se vůbec děje? Vyšetřujeme tu Samaru. Já jsem se asi bouchla do spánku. Jako zvládnu to, ale hrozně. Už nebudeš tak moc zdrhat. Ano. Snad se neobjeví opět. Takže my jdeme znovu dál. Já jsem úplně vyřízená, kámo. Kdybych to mohla držet já, taky se třepu. Lidi. Oj. Ajaj, asi budeme zdrhat. Ať nedá do bezvědomí i